Nejlepším přítelem horolezce není obytná dodávka a není to ani moka konvička. Dokonce to možná ani není váš spolulezec. No dobře, spolulezec ten by to být měl, ale co spojuje vás a vašeho spolulezce? Ano, správně je to horolezecké lano, ale jak si takové lano správně vybrat? To vám přesně řekneme v tomhle videu, které vám přináší český výrobce lan Tendon. Lezení nebo horolezectví to je hodně široký pojem. Těch lezeckých disciplín máme hned několik a každá vyžaduje specifické lano. Tendon, ten má v nabídce skoro 30 typů dynamických lan a ty se dělí do 3 základních kategorií. Rozlišujeme lana jednoduchá, dvojitá a poloviční. A ta hlavní, nejsilnější kategorie jsou právě ta lana jednoduchá. Jednoduchá lana, jak už název napovídá, se používají v jednom prameni a nejčastěji je využijete při sportovním lezení, jak na umělé stěně, tak venku na skalách a ve výjimečných případech i na odjištěných vícedélkách. Druhou kategorií jsou lana dvojitá, také se jim hovorově říká dvojčata, a ty se, jak název napovídá, používají ve 2 pramenech a nejčastěji je využijete v horách. Ty 2 prameny používáme primárně kvůli bezpečnosti, ale pak samozřejmě také kvůli slanění, kdy se 2 prameny jste schopni využít celou délku lana. Tou třetí poslední kategorií jsou lana poloviční. Ty se používají také ve 2 pramenech, ovšem tyhle prameny se cvakají do postupového jištění odděleně. A to hned z několika důvodů. Ten první je opět zvýšení bezpečnosti, třeba při pádu kamení, kdyby se jeden pramen přesekl. Ten druhý je co nejpřímější vedení lana a snížení tření, když lezete cestu, která se klikatí a nevede úplně přímo. Ten třetí důvod je co nejmenší zatížení postupového jištění v případě pádu. To oceníte hlavně, když lezete po vlastním jištění. Tak a teď, když už víte, které typy lan se v nabídce nachází, pojďme se trochu blíž podívat na ta jednoduchá lana. Tendon má v nabídce jednoduchá lana od průměru 8,6 mm až k 11 mm a každý ten průměr se hodí na trochu jiný typ lezení. Sportovní lezci, kteří lezou těžké sportovní cesty, budou nejčastěji volit nízké průměry. Primárně kvůli nízké váze, protože když polezou těžkou, dlouhou převislou cestu, potřebují ušetřit každý gram. Průměry mezi 9 a 10 mm je taková zlatá střední cesta. Pokud jste průměrně výkonný lezec, lezete hlavně na sportovních cestách, zvolte tenší lano. Pokud chcete líst na písku, tak určitě zvolte lano s trochu vyšším průměrem, ono bude mít větší životnost. Lana s tloušťkou přes 10 mm, to je trochu specifická kategorie, která největší využití najde třeba na stěnách při jištění top rope a podobně, kde je opravdu vyžadována co největší odolnost a co nejdelší životnost. Zároveň při výběru lana a jeho průměru myslete na to, jaké jistítko používáte. Každá jistící pomůcka je kompatibilní s různými průměry lan a proto si to zkontrolujte dřív, než si půjdete lano vybrat. Na tomhle místě ale nesmíme zapomenout na jednu specifickou kategorii jednoduchých lan a to je ta, která má certifikaci jako jednoduché lano, dvojče i půlka. Tenhle zvláštní hybrid najde největší využití při ledovcových túrách a při jednodušším lezení v horách, kdy potřebujete univerzální lano, které nebude moc vážit, ale budete ho moct použít právě i jako single, třeba právě na nějakém trojkovém hřebeni při výstupu na 4000. Dvojčata a půlky, to je taková kategorie, která se trochu prolíná a je to čistě a jenom proto, že technologie se posunuly a tyhle lana se dají certifikovat na obě 2 certifikace v podstatě najednou. V jednoduchosti to znamená, že pokud máte od Tendonu poloviční nebo dvojité lano, můžete ho použít jako dvojče i jako poloviční lano a výjimkou je pouze model Master 7.0. Ten je tak tenký, že lze používat pouze jako dvojité lano. Většina horolezců nechce do kopce tahat těžké balíky lan, proto v případě dvojčat a půlek volí ty nižší průměry s co možná nejnižší hmotností. Ale zároveň i tady platí, že čím vyšší průměr zvolíte, tím delší životnost získáte. Vyšší průměr u polovičního dvojitého lana také samozřejmě znamená lepší manipulovatelnost a trochu vyšší bezpečnost. Tak, teď už víte, jaký typ lana potřebujete a víte, jak si vybrat průměr lana, který potřebujete. Teď se ale podíváme, jak dlouhé lano potřebujete. A bohužel v tomhle bodě vás zklamu, možná jste si mysleli, že na sportovní lezení vám prostě stačí jednoduše 60. A v mnoha případech to takhle bude. Ale najdou se i takové, kde budete potřebovat lano třeba delší, anebo možná trochu kratší. Ty příklady jsou jednoduché. Na umělé stěně se vám často nebude chtít motat 60-metrovým lanem a bude vám tam stačit lano dlouhé 40 metrů. Nebo naopak, třeba si oblíbíte lezení v Labském údolí, kde mají cesty častokrát přes 60 metrů a tam byste potřebovali lano, které bude mít délku 80 metrů.
Takže 60 metry rozhodně nic neskazíte. Ve většině lezeckých oblastí vám 60 metrů bude bohatě stačit jak na vylezení cesty, tak i na její slanění, ale najdou se specifické oblasti a specifická použití, kde zkrátka budete potřebovat lano buď kratší, anebo trochu delší. Kratší lano to možná ožilíte, přeci jenom bude vás to stát jenom trochu motání navíc. To delší lano, tam se možná v některých oblastech téhle volbě nevyhnete. U polovičních a dvojitých lan bude výběr délky trochu jednodušší. Většinou se používají buď 50metrová anebo 60metrová lana. V případě 50 metrů určitě uspoříte nějakou hmotnost, ale bude vám chybět 10 metrů při slanění. Takže zůstává jenom na vás, jestli zvolíte trochu těžší lana, ale pohodlnější a rychlejší slaňování. Horolezecké lano charakterizují také některá čísla. Průměr, ten už jsme si vysvětlili, stejně tak jsme si vysvětlili délku, ale pak jsou tu taková, která potřebují vysvětlit trochu víc do hloubky. To první, na které se podíváme, je rázová síla. Udává se v kilonewtonech a obecně můžeme říct, že čím nižší rázová síla, tím měkčí a příjemnější pády do lana budete zažívat. Pokud bychom to měli zkonkretizovat, tak cokoliv okolo 8 kN je opravdu výborné číslo. Pokud si vezmete lano s rázovou silou pod 8 kN, můžete si být jistí, že pády budou opravdu do měka. Pokud zvolíte lano s trochu vyšší rázovou sílou, budete mít na druhou stranu jistotu, že to bude lano s větší odolností. Další číslo, které charakterizuje horolezecké lano, je počet pádů. Každé lano, které projde certifikací, musí splňovat minimálně 5 normovaných pádů a věřte mi, normovaný pád je něco, co za celý lezecký život zažije málo kdo z vás. K tomu ještě můžeme přidat, že čím víc pádů lano nabízí, tím větší odolnost a životnost má. Poslední číselnou charakteristiku, kterou zmíníme, je tzv. Uzlovatelnost, která v čísle vyjadřuje, jak moc je lano měkké, příjemné a ohebné. Spíš než dívat se konkrétně na takové číslo, je lepší si lano vzít do ruky a pěkně si s ním pomazlit. Tak přesně poznáte, jak moc měkké a příjemné je. Pokud jste si mysleli, že už jste se dozvěděli úplně všechno, tak ještě to tak není. Zbývá se podívat na technologie, které se s lany tendon pojí. Hned z kraje se podíváme na impregnaci lana. Možná vám to může připadat jako zbytečná věc, ale rozhodně není. Impregnace lano chrání nejenom před vlhkostí, ale chrání ho i před nečistotami, jemným písečkem, nepořádkem, který leží pod skálou. Díky tomu získává lano delší životnost. Všechna lana tendon nabízí impregnaci opletu, ale můžete zvolit i variantu, kde je impregnované celé lano, a to hodně doporučujeme hlavně pro ta lana, která používáte v horách. V horách může přijít z nenadání bouřka, nebo se pohybujete třeba na ledovci a tam je nenasákavé lano rozhodně důležitá věc, protože jakmile vám lano nasákne, zaprvé nabývá na hmotnosti a zároveň se i snižuje jeho pevnost. Lana tendon navíc splňují 2 konkrétní certifikace, jednu evropskou a potom ještě přísnější certifikaci UIAA, která právě zahrnuje i určitou konkrétní odolnost lana proti vlhkosti. Další zajímavou technologií, kterou tendon na svých lanech nabízí, je technologie SBS. Je to zkratka Simple Braid System, tedy jednoduchého pletení, a znamená to, že se přízev plétá v jednom vlákně a ne ve 2. Výsledkem toho je oplet, který je utaženější, tím pádem se do lana dostává méně nečistot, zároveň je oplet i hladší, to znamená nižší tření, menší opotřebení a samozřejmě takovouhle věc využijí i sportovní lezci, kteří lezou těžké cesty v převisech, kde lano bude mnohem méně táhnout. Poslední technologie, kterou zmíníme, se nazývá TEFIX a řeší problém posuvu jádra vůči opletu. Díky této technologii dojde k permanentnímu spojení těchto 2 vrstev a lano tak získává mnohem lepší životnost a odolnost proti otěru. Teď už by se mohlo zdát, že o lanech tendon víte úplně všechno, ale my přeci jenom přihodíme ještě 2 drobnosti a 1 radu. Tou první drobností je, že všechna jednoduchá lana tendon mají označený střed a tím pádem vám hodně usnadňují slaňování. Tou druhou drobností je, že všechna lana tendon jsou vyrobena v České republice. A na závěr ještě slíbená malá rada. Když vybíráte lano, vybírejte samozřejmě taky podle barvy. Přeci jenom s lanem strávíte nějakou dobu, tak je fajn tu dobu strávit s něčím, co se vám líbí.